Čau lidi, mé jméno je Adam a já vás vítám u mého dalšího challenge. Máme tady, dobré. A máme tady další challenge. Nesměj se, takže já jdu pro vodu a můžeme jít na to. Ne, pomoci, já to nezvednu sám. To je moc tam. Ne, nech to tak. Já budu stát. Jsi tu? No, to zde máme vodu. Máme tu vodičku. Jo. Takhle máme to, protože já si nechci, jak by to, a musíme se prostě nějak rozesmat. A teďka to tady musím nějak rozložit, Až si vezmu bobík. Ne, nemusíš. Takhle. Já musím sedět. Ne, nemusíme sedět. Takže a já vám udělám pěkný záběr, ale kde vám to můžu ukázat? Třeba takhle. Jo. Takže můžeme jít na to, jo? Takže já to první. To je moje sklinka. Počkej, já to musím odložit a potom já se napít. A nebo máme dva naraz? Však to je ta challenge. Je to celý mokrý. Ukáž. Tak jsem celý mokrý, to už jsme na půl hodiny. Nepoplivej mě. Skončilo takové. Mě poplýval ještě vlasy. Můžeme jít na třetí kolo. Já jsem to úplně celé poprskala, ty vole. Ale fajn na trošku.
A už to bude konec. Ty piko. Challenge, zkus mě rozesmát, protože vy budete tak mokří, zadní Ty máš ještě plnou pusu? Jdeš pro vodu. Ne, to stačí. Ale pij voda. Počkej, ještě já si musím. Ty jsi zužálil. Tak já se vám ukážu, počkej. Tady mokré, tady vlasy, tepláky, tady. Prostě úplně celé mokré.
ukážu? Ještě mě ukažte. Ty nejsi vůbec. No, jako tu jsem trošku. Ještě tu. A tu si a teďka ukaž mě. A vlasy ještě. Ukaž mě. Já to mám více. Takže máme tady zada trošku. Trošku. No, trošku. Pak tady úplně mega. Úplně mega. A pak vlasy. Juhu. Na boku a ještě já mám celé triko mokré. Ještě tu jsou takové kapky. Tady jsme to postříkali. A pokud se vám s Denisem video líbilo, nezapomeňte dát like, aby jsem věděl a aby jsem s Denisem pokračoval. Takže... To prdele! Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, aby jsem viděl, že já i s Denisem mám pokračovat. Čau.